Dobrý den, jsem Roman. Od malička chodím o berlích, ale i díky nim žiju veselý život plný dobrodružství. Jsem aktivním řidičem této dodávky a díky mnoha skvělým lidem jsem ji mohl nechat přestavit na obytnou. Cestuji, potkávám zajímavé lidi a prožívám každý den naplno. Pojďte se podívat, co jsem nového zažil. Po skončení prohlídky kostela svatého Vojtěcha v Bromově jsem se osmělil a půjčil jsem paní průvodkyni svůj foťák. A ona byla tak hodná a zbytek prohlídky mi nafotila, protože bych ji neušel. V roce 1999 byla v tomto kostele nalezena unikátní kopie tureňského plátna, pocházející z roku 1651. Na světě se nachází 40 podobných kopií, ale ta bromovská je jediná ve střední Evropě. Vzácný předmět se nyní restauruje. K vidění jsou však vidět jeho fotografie. Projde se takhle branou a tam by měly být ty vyhlášený klášterní zahrady. Tak to jdeme zjistit. Ale už i teďka je to paráda. Do schodu mě pomohli jedni moc hodní lidé. Takže jsem to zvládl i s berlama. Jsem rád. Jelikož se rozpršelo, tak jenom takhle krátce udělám záběry na tyhle ty krásné zahrady. Kolem dokola. Tady je altán, ale jsou tam asi schody. Možná jsou tam schody, nepůjdu tam. Takže tak. Tohle je Bromovský klášter. Parádní místo. Jsem rád, že jsem tu mohl být. Tady právě odchází kapela. Tady je krásný pohled taky na klášter. Podle všeho by tady měly být toalety. Hezčí vstup na toalety jsem neviděl. Je tady i nájezd pro mě, tak to jdeme provnout. A můžete mě také sledovat na mých sociálních sítích, které jsou dole pod videem.